Dobrý večer. Dnešní ráno už nebylo tak studené jako to včerejší a i přes den se teploty dostaly výš než včera. Nejteplejší byly střední Čechy, ale i tam chybělo pár desetin k tropickým 30 stupňům. A takové počasí táhne k vodě, ale netěší vodáky. Hladiny se dostávají na vodácká nebo těsně pod vodácká minima. Řeky jsou sjezdné spíš na dolních úsecích. Situaci by mohl alespoň částečně vylepšit nedělní déšť. Nejdřív ale sobotní počasí, po většinu dne bude ještě slunečno bez přeháněk. Ty přijdou až na večer. Od západu čekáme právě místy přehánky, ojediněle i bouřky. V neděli bude oblačnosti už od rána hodně, na většině míst musíme počítat s deštěm. Místy může být i vydatný, spadnout může až 40 mm, bouřky už jen ojediněle. Až večer budou srážky ustávat a oblačnost se bude od západu protrhávat. Podívejme se na to i v detailu. V sobotu budou teploty podobné v celém Česku. V Plzni se můžou objevit přehánky a bouřky na večer, v Ostravě vydrží polojasno. Na východě bude víc pršet v noci na neděli a v neděli. Teploty ve srovnání se sobotou budou v Ostravě dokonce o 8 stupňů Celsia nižší. V Plzni už bude přes den spíš proměnlivá oblačnost a přehánky budou ustávat. Ze soboty na neděli se tedy výrazně ochladí. Už od začátku týdne se modelové výpočty nemění. Za zvlněnou studenou frontou přijde v neděli vzduch asi o 6 stupňů Celsia chladnější. Teploty v neděli tedy do 24 stupňů. Letošní srpen pořád zůstává výrazně chladnější než ten loňský. Ten byl rekordní. Srovnáme-li například průměrné srpnové maximální teploty, je tu rozdíl skoro 10 stupňů Celsia. Loni byla průměrná maxima kolem 32, letos kolem 22 stupňů. Příští týden by ale mohl tuhle statistiku ještě výrazně změnit. Zatím to vypadá, že se znovu teploty dostanou na tropické hodnoty. A díky dosavadnímu chladnějšímu průběhu počasí letošního léta je voda na většině míst Česku pro koupání vhodná. Ale přesto se najdou rozdíly. Třeba na Orlíku. Kvalita vody se směrem po proudu zlepšuje. Najdou se ale i místa, kde je koupání nevhodné nebo dokonce nebezpečné. Špatná kvalita vody je třeba na Rozkoši či na přehradě Skalka. Líp na tom není ani biotop pro střední Bečva a některé rybníky. Před námi jsou ještě poslední dva dny letní olympiády. Zatímco zítra bude ještě v Riu slunečno a vedro. V neděli se počasí zkazí, podobně jako u nás. Teploty spadnou na 23 stupňů a bude pršet i vydatně. A rozfouká se taky vítr. Průměrná rychlost větru bude mezi 4 až 8 metry za sekundu. No a teď už snímky ze sociálních sítí. Začínáme včerejším večerem. To se na cirovité oblačnosti objevovaly na některých místech i takhle nádherné červánky. Tady už je dnešní ráno. Na některých místech se tvořily mlhy a v tom vlhkém vzduchu při zemi i rosa. No a den ten už byl plný kupovité oblačnosti, v souvislosti s ní se jen výjimečně objevila přehánka či ojedinělá bouřka. Teď už ale sledujeme to, co přináší tahleta učebnicová tlaková níže z britských ostrovů. Je tu nejdřív teplá a potom taky studená fronta a obě se budou přes nás posouvat dál směrem k východu. Ta teplá v noci přinese zvětšenou oblačnost, ale bez deště. Ta studená potom zítra odpoledne a na večer od západu přibývání oblačnosti s přehánkami a případně taky bouřkami. A právě v noci na neděli by na některých místech mohl být déšť i vydatný. Očekáváme ojediněle až 40 mm. Biozátěž ta je na jedničce pro zítřejší den, tedy mírná. Teploty zítra po ránu 16 až 12 stupňů Celsia. Od západu přibývání oblačnosti, ale bez deště. Na východě nebo jihu bude převládat polojasno. Vítr proměnlivý do 4 metrů za sekundu. Zítra přes den teploty 26 až 30 stupňů Celsia. Jižní vítr se postupně bude měnit na západní. No a zároveň musíme počítat na večer s přibýváním oblačnosti a s přeháňkami. Na západě se objeví jak přehánky, tak ojediněle taky bouřky. No a neděle už ve znamení velké oblačnosti, na většině území déšť, někde i vydatný, od západu proměnlivá oblačnost a přehánky. Teploty 20 až 24 stupňů. V pondělí ještě proměnlivá oblačnost s deštěm hlavně na východě, postupně přehánky budou ustávat, v úterý už se pak budou objevovat jen ojediněle. Pondělí asi nejchladnější 19 až 23, ale v úterý už znovu 22 až 26 stupňů Celsia. No a příští týden jeho druhá půlka slunečný s teplotami postupně tropickými. A teď už události.